Dobrý den, já děkuji za uvedení. Skutečně tedy chtěl bych se věnovat v tom dnešním svém příspěvku biomase, jejímu spalování, malým kotlům na biomasu, specifikům biomasy pro malé kotle a vlastně tak všem těm věcem zevrubně okolo. Takže než s tím vůbec začnu, co to vlastně teda je ta biomasa? Byli jsme tady svědky, asi nedávno, pamatujete si na výstup jisté dámy v pořadu Jana Krause, co je to biomasa, kdy se tam teda vykoupala docela slušným způsobem, tak bychom si nejdřív tedy měli definovat, co to vůbec je ta biomasa, co teda vlastně do toho kotle přikládáme, jak tam ta otázka padla. Takže pokud vezmeme biomasu v tom nejširším slova smyslu, tak jako paliva, jako obnovitelného zdroje, tak to představuje vlastně veškerý živý i neživý biologický materiál, který lze použít buď tedy pro zisk energie, anebo to se taky mnohdy vlastně na to zapomíná, že to je i pro průmyslovou výrobu. Čili ten obecný pojem biomasa sobě skovává tedy jak vlastně biomasu rostlinnou, tak ale i třeba biomasu živočišnou. Potom samozřejmě můžeme ten obecný pojem dál zužovat, jako příklady jsem tam dal nějaké dva další pojmy, třeba pojem fitomasa značí tedy tu vlastní rostlinnou zelenou biomasu a třeba pojem dendromasa potom znamená zase podskupinu fitomasy, je to vlastně dřevní lesní biomasa. Já jsem se pokusil dát tady na tenhle obrázek takový zhruba přehled různých druhů biomasy, které vůbec k energetickému využití máme. Chci na tom jenom ukázat, že biomasa není jenom dřevo, ale že biomasa k energetickému využití je řada dalších materiálů, byť tedy ne všechno je využitelné samozřejmě pro domácnosti, pro vytápění domácností. Obecně to můžeme rozdělit zhruba na dvě skupiny. První odpadní zbytková biomasa, tam s tím otazníkem, co tedy vlastně do této skupiny zařazujeme, můžeme zahrnout, protože v tomhle tom nepanuje jednotnost. A pak je tam skupina, které se říká energetická biomasa, což tedy jsou vlastně rostliny, které jsou cíleně pěstovány pro energetické využití. Tak jenom krátce k tomu začátku. Tak hned to, co je na tom prvním bodě, rostlinné zbytky ze zemědělství a údržby krajiny, tak to je v zásadě dneska skupina, která asi zažívá a bude zažívat zřejmě největší boom ve svém dalším rozvoji. Díky tomu, že vlastně potenciál dřevní biomasy dneska máme u nás prakticky vyčerpaný a není žádný další velký prostor pro rozvoj, tak zřejmě další boom nastane v oblasti právě rostlinných zbytků ze zemědělství, kde můžeme najít něco jako slámu, seno, jsou tam nějaké dřevní zbytky, třeba z údržby parků, prořezů a podobně. Všechno tohleto se dá využít, dají se z toho vyrábět biopaliva, která jsou potom vhodná i pro využití v domácnostech. Pak jenom už krátce, další bod zasahuje do té živočišné oblasti biomasy, patří tam například exkrementy z chovu hospodářských zvířat, což je dneska jeden z nejvíce využívaných materiálů pro bioplynové stanice, pro výrobu bioplynu. Ovšem, to je samozřejmě skupina, která pro to využití v domácnostech samozřejmě vhodná není. Tam pod tím zkratkem BRKO se schovává biologicky rozložitelný podíl komunálního odpadu, což je vlastně složka vytříděných komunálních odpadů, která tedy obsahuje nějaké biologicky rozložitelné části. Zase to není věc, která by byla pro domácnosti vhodná, ale je to materiál, který se používá zejména v kompostárnách. Takový sporný bod jsou čistírenské kaly. Otázka, jestli tedy je zahrnout do té skupiny biomasa nebo ne. Já jsem to tedy udělal. Je to materiál, který se v těch čistírnách odpadních vod využívá k výrobě bioplynu, čili řekněme, že ano, že můžeme to tedy do té skupiny biomasy zahrnout. Tentýž příklad jsou průmyslové biologicky rozložitelné odpady. A co je důležité pro domácnosti, je ten poslední, to jsou odpady z lesnictví, což jsou tedy suroviny, ze kterých se vyrábějí například dneska pelety, nebo se z toho vyrábí dřevní štěpka, nebo případně ze zbytků stromů se dělá palivové dřevo, čili odsud pochází drtivé množství vlastně té palivové biomasy pro domácnosti, která se dneska používá. Ta druhá skupina, cíleně pěstovaná energetická biomasa, jsou buď tedy nějaké potravinářské rostliny, které
v tomto případě, když je chceme pěstovat pro energetiku, nepožadujeme od nich takovou kvalitu, jako v případě toho potravinářského využití, že typicky sem patří cukrová řepa, oblí, brambory pro výrobu etanolu, který se přimíchává teď do benzínu, patří sem olejnaté rostliny, určitě jste si všimli těch obrovských lánů zase té řepky u nás, v menší míře pak i slunečnice, která se používá k výrobě metylesteru, řepkového oleje, který se míchá do nafty. A pak existuje něco, čemu se říká energetické dřeviny a traviny, kam patří nějaké například rychle rostoucí vrbičky, topoly, olše z těch travin. Je tam ten známý provařený šťovík, pak tam patří třeba miskantus, chrastice rákosovitá a podobně jiné. Ta poslední skupina zase představuje určitý potenciál do budoucnosti pro ty domácnosti, protože už dneska z některých těchto materiálů se vyrábějí třeba směsné pelety pro peletové kotle pro domácnosti. Jenom kratičce jsem chtěl na tomhle obrázku demonstrovat, že biomasa, stejně jako všechny ostatní fosilní paliva, je palivem naprosto plnohodnotným, čili stejně jako například z uhlí můžeme získat kvalitní pevné palivo, můžeme získat plné palivo, můžeme získat kapalné palivo i teplo. Nechci tohleto díl zdržovat, jenom prostě je to skutečně, biomasu můžeme považovat za plnohodnotný zdroj energie. Já teda dál se už budu věnovat jen té části, která se týká domácností, a to je ta první část vlastně, kdy využijeme biomasu přímo jako pevné palivo pro přímé spálení. Čili pokud bychom měli nějakým způsobem tu biomasu, co by palivo charakterizovat, tak v zásadě pro posouzení těch jejich vlastností se používají prakticky stejné parametry jako pro ostatní tradiční fosilní paliva. Já tady budu často používat ten příměr k tomu hnědému uhlí, které je tedy zřejmě asi nejčastějším fosilním palivem v domácnostech. Čili takovým základním charakteristickým znakem biomasy coby paliva je obsah balastních složek, což je voda a popeloviny, mírou vlastně energetického obsahu, čili toho, kolik tepla teoreticky jsme schopni z té biomasy dostat, tak představuje spalné teplo, respektive výhřevnost, s ní související prvkové složení nebudu dál víc komentovat. A ten poslední bod, který je tady uveden, což jsou vlastnosti a tavitelnost popelovin, je spíš problém týkajících se větších kotlů na biomasu. U těch menších kotlíků pro domácnosti v zásadě ani nižší teploty tavení popelovin nepředstavují většinou nějaký zásadnější problém. Takže pokud vedle sebe postavíme uhlí a biomasu a oprostíme je od těch balastních složek, kterými je tedy ten popel a ta voda, tak získáme v zásadě ten zbytkový hořlavý podíl, ve kterém je vlastně zastoupení prvků uhlík, vodík, síra, dusík, kyslík, přičemž vlastně to teplo získáváme pouze jenom z těchto třech. Čili ať biomasa, ať uhlí, v obou případech vlastně jsou tam stejné prvky. Takovým specifikem biomasy je relativně malý obsah té jedné balastní složky, kterou je popel. Na druhou stranu u biomasy se setkáme obvykle s velmi širokým rozsahem obsahu vody a s velkým obsahem prchavých složek. Já hned se k tomu za chviličku vrátím. Čili pokud vedle sebe tedy postavíme uhlí a biomasu, oprostíme ty od balastních složek a porovnáme mezi sebou poměry těch jednotlivých prvků, tak v biomase najdeme míň uhlíku, prakticky žádnou síru v porovnání s uhlím. Na druhou stranu v biomase najdeme víc vodíku, dusíku a kyslíku. Co to znamená? Co to vlastně, jaký to má důsledek? Energetický obsah, či vlastně ta výhřevnost té vlastní čisté hořlaviny té biomasy je nižší než u uhlí. Čili uhlí oproštěno od svých balastních složek má vyšší výhřevnost než je biomasa. Výraznou výhodou biomasy v porovnání s uhlím je menší obsah popela, což souvisí především s komfortem obsluhy těch domácích kotlů, kde tedy se nemusíme tak často starat o vyhrabávání popela. Ten další bod, který říká, že biomasa je výrazně více prchavých složek, vlastně de facto způsobuje to, že nemůžeme jen tak jednoduchým způsobem v kotli, který je určen pro spalování uhlí,
nemůžeme jen tak jednoduše pálit biomasu a stejně tak to nejde ani naopak. Čili kotel, který je určen pro spalování biomasy, tak prostě nejde jednoduchým způsobem efektivně pálit uhlí. Ten důvod je právě v tom, mimo jiné, že ta biomasa má výrazně vyšší podíl prchavých složek, jejichž hoření potom vidíme vlastně v formě toho plamene vlastního. Pokud bychom vedle sebe měli poleno dřeva a kousek uhlí a zapálili je, tak uvidíte, že při stejných podmínkách vlastně biomasa hoří výrazně delším, vyšším plamenem, než je tomu toho uhlí. A to je ten důvod, proč ty konstrukce kotlů na biomasu a na uhlí se liší a liší se vlastně přívodem spalovacího vzduchu. V případě toho tradičního kotle na uhlí přivádíme prakticky pouze vzduch pod rošt, což je pro to uhlí dostačující. Pokud ovšem bychom chtěli pálit biomasu, tak to dostačující není. My potřebujeme výrazně víc vzduchu i nad ten rošt, i nad to palivo, abychom právě byli schopni efektivně spálit ten podíl těch prchavých složek, které tedy při vyšší teplotě z toho paliva unikají. Tak, tady bych se chtěl dostat k tomu vlastnímu energetickému obsahu v biomase. Energetický obsah, jak už jsem tedy říkal, nám ukazuje výhřevnost, respektive spalné teplo. To spalné teplo je tato čára horní, výhřevnost je dolní. Ten rozdíl mezi nima je ve výparném teple vody, čili vždycky je výhřevnost tedy nižší než spalné teplo. Ten vztah pro ten přepočet je uveden tady, to asi není úplně důležitý. Co ale je naprosto zásadní je, že jak tedy ta výhřevnost, tak to spalné teplo s rostoucím obsahem vody v tom palivu klesají. Takže pokud bychom byli někde v oblasti naprosto suché biomasy, čili ještě někde, vlastně kousek tady začíná to na 10%, tak taková běžná biomasa, například třeba to dřevo, má někde okolo 16 000 megajoulů na kilogram. Což je hodnota, kterou můžeme porovnat, která je běžná i u standardního hnědého uhlí, které se prodává do domácností u toho tříděného. Tam někdy i ta výhřevnost bývá vyšší, někdy okolo 18 až 19 megajoulů na kilogram. Pokud se ovšem začne zvyšovat obsah vody v tom našem palivu, jakože biomasa tedy může mít ty obsahy vody strašlivě široké, tak se nám výhřevnost snižuje. A až se dostaneme někam na hodnotu okolo 55% vody v té biomase, což zhruba v tomhle konkrétním případě odpovídá nějakým 6000 kJ na kilogram. Z takovéhoto technického hlediska my toto považujeme za takovou mez nebo hranici spalitelnosti. Vlastně pokud se ten obsah vody dál zvyšuje, tak už prostě nemůžeme hovořit ani o hoření, protože veškeré uvolněné teplo spotřebujeme prakticky na vypaření té vody a rozhodně se tedy nedá mluvit už o nějakém spalování. Čili tohle je horní hranice v zásadě vlhkosti biomasy, která je ještě tak v kotlích spalitelnách. Pravda, že tedy existují i kotle, které jsou schopné spálit biomasu až o 60% těch vlhkosti, ale to už jsou skutečně speciální konstrukce, které jsou spíše tedy pro vyšší výkony. Jenom, aby jsme se někde tady zorientovali, kde se co, jaká ta biopaliva pohybují, tak třeba tady na tom vlastně levém okraji kolem těch 10%, to jsou třeba kvalitní dřevěné nebo směsné pelety. Pokud koupíte pelety pro domácnost, tak ty nebudou mít víc jak 10% vody, většinou se pohybují někde okolo 5, 6, 7, 8, většinou víc ne. Čili od těchto pelet můžete skutečně očekávat, že někde okolo těch 15 000 kJ na kilogram mít budou výhřevnost. Někde okolo 15, 20 se pohybujeme třeba s dřevěnými poleny a pokud se začneme zajímat o dřevní štěpku, tak pokud ji koupíme čerstvou, tak ta bude mít někde okolo 30, 35 až 40% v těch extrémních případech až někam k 45, 50. Tak to jen, abyste viděli, jak vlastně se ta běžná biopaliva s tou lehkostí pohybují. Tak, jenom krátkosti bych se rád zastavil u toho, jakým způsobem vlastně to ten vlastní spalovací proces probíhá. Pardon. A chtěl bych tady vypíchnout některé zásadní momenty, které se teda týkají vlastně každého, kdo vlastně používá kotel na tuhá paliva a je prakticky jedno, jestli se jedná o biomasu nebo o uhlí. Ten první bod, který je tam uveden, ohřátí paliva a sušení, které probíhá zhruba do nějakých 110 stupňů Celsia, znamená vlastně jedno. Pokud my palivo přiložíme do kotle,
tak první, co se děje, že tedy se ohřívá voda obsažená v něm a vypařuje se. Čili v tom okamžiku my vlastně spotřebováváme teplo, které máme v té vlastní spalovací komoře. Takže pokud my uděláme to, že otevřeme kamna, kde nám prostě hoří nějaký oheň a nasypeme až povrch uhlím nebo prostě čímkoliv a zavřeme to, tak vlastně spotřebujeme ohromné množství tepla na vypaření té vody, což nám drastickým způsobem sníží teplotu v tom vlastním ohništi a de facto ten oheň víceméně udusíme. Za následek to má jediný, a to drastický pokles v účinnosti toho kotle. Čili jakýkoliv takovýto negativní zásah do toho spalovacího procesu znamená snížení účinnosti kotle, tím pádem nějakým způsobem limitujeme jeho životnost, protože ten kotel to nerad snáší tohleto a vlastně zvyšujeme si tím náklady na to naše palivo, které potřebujeme. Potom další takový krok, který se v tom spalovacím procesu děje, je uvolnění těch vlastních prchavých podílů a potom k jejich zapálení, ať už teda po dosažení zapálení teploty nebo po nějaké iniciaci, což je teda drtivá většina případů, ať už krtnu sirkou tady, nebo ať už tady tam dojde nějaký plamen, který mi to zapálí. Každopádně tady je nutné u té biomasy pamatovat na to, že ta biomasa má obrovské množství těch prchavých složek. Čili je důležité zajistit optimální přívod spalovacího vzduchu k té biomase. Já to pak ukážu ještě na nějakým obrázku, aby to bylo líp vidět. Dobře. Takže teďko něco, co tady nám ovlivňuje účinnost kotle. Už jsem tady nakous, že ten vlastní spalovací proces je tedy jedna věc, co nám tu účinnost ovlivňuje. Druhou věcí, co nám ji ovlivňuje, je vlastní stav toho kotle. Hned ten první bod, který jsem tam uvedl, je čistota teplostněných ploch. Asi jste si už možná i třeba tady po výstavě všimli, že pokud někdo nabízí kotel, tak uvádí nějakou jeho účinnost. Ta účinnost ale, která většinou bývá krásně vysoká, že jo, dozvíte se náš kotel na účinnost 89%, 90%, 91%, 93% třeba i. Je to samozřejmě krásné číslo, nicméně je to za jednak nominálního výkonu kotle, o tom ještě budu potom mluvit na konci, jak se tedy mění účinnost vlastně s výkonem kotle. A za druhý, tato účinnost je počítaná na nějaký stav toho kotle, obvykle na nějakou určitou čistotu těch teplosněných ploch, pokud my kotel nebudeme čistit a teplosněné plochy se budou zanášet, tak samozřejmě díky tomu se nám bude snižovat přestup tepla vlastně na straně spalin a půjde nám dolů účinnost toho kotle. Čili docela důležitou věcí je udržovat tedy čistotu těch tepelných výměníků a je jedno, jestli je to uhlí nebo biomasy v tomto okamžiku. Co se týká kvality paliva, tak to vlastně souvisí s tím, co jsem říkal na tom předchozím obrázku. Zvlášť pokud máme nekvalitní palivo s velkou vlhkostí, tak je potřeba ten spalovací proces skutečně řídit a to už většinou není v silách vlastně běžného uživatele. Takže pokud má člověk doma kotel na palivo a chce tam používat nějaké palivo horší kvality, tak většinou bude stát potom před problémem zejména snížené účinnosti teda toho kotla a vyšší spotřeby toho paliva, což se nakonec může nevyplatit, protože byť by třeba to nekvalitní palivo sehnal levnějiš, tak ho spotřebuje výrazně větší množství na dosažení vlastně výroby stejného množství tepla. Tady ty další čtyři body vlastně souvisí s tím vlastním spalovacím procesem. Já to nechci nějak víc rozpitvávat. Každopádně platí jednoduchý vztah, jednoduchá závislost. Čím větší množství spalin nám dnes komína a čím jsou teplejší, tak tím menší účinnost ten kotel bude mít, protože vlastně ta tepelná ztráta v tom, co nám odchází do komína, takzvaná ztráta s jedným teplem spalin, je ta největší tepelná ztráta u každého, zvlášť takhle malého kotle. Takže čím bude víc palin a čím budou teplejší, tak tím bude nižší účinnost kotle. Co nám ovšem dál může výrazným způsobem tedy srazit tu účinnost kotle dolů, je vlastně nedokonalé spalování. Pokud nám zůstávají v popelu nějaké nespálené zbytky paliva, nebo pokud ten spalovací proces je vedený ne úplně správně a máme velké obsahy nespálených uhlovodíků, nespáleného oxidu uhelnatého ve spalinách, zase to pro nás znamená tepelnou ztrátu,
a zase opět snížení účinnosti kotle. To bych já rád demonstroval na tomhle obrázku, kde je vlastně na té vodorovné ose je součinitel přebytku spalovacího vzduchu, který nám zjednodušeně říká, kolikrát víc vzduchu my vlastně do toho kotle přivádíme, než by bylo čistě teoretické množství potřebné ke spálení nějakého jednotkového množství paliva. To, co je tady ty křivky, tak tato čárkovaná křivka účinnosti kotle, tato modrá je koncentrace oxidu uhelnatého ve spalinách, jakožto produktu tedy nedokonalého spálení. Vidíme, že každý kotel, platí tohleto obecně pro každý kotel, má nějaké optimum, které je tady vyšrafováno, určité nastavení poměru vzduchu a paliva, při kterém máme maximální účinnost a máme minimální množství nespálených složek ve spalinách. Teď, co se stane, třeba typický příklad je na mnoha objektech způsob topení v uhelném kotli tím, že našlapu to uhlím a zavřu dvířka, abych prostě neměl tak velký výkon kotle a abych nemusel dlouho přikládat. Udělám tím jedinou věc, vlastně posunu se na téhle ose X, se posunu doleva, čili snížím, když zavřu vzduchovou klapku, tak se vlastně snížím ten přebytek toho vzduchu. V některých případech extrémních se můžu dostat až vlastně pod hodnotu 1, což už je nějaké podstachyometrické spalování nebo splyňování. Každopádně výsledek je jednoznačný. Účinnost rapidně klesá dolů a rapidně roste podíl nespálených složek ve spalinách. Znamená to jediné. Ta snížená účinnost znamená, že jsem, a tohle to může být až o 50% dolů, znamená, že já polovičku toho paliva pošlu do vzduchu prostě. Naprosto natvrdo pošlu ho do vzduchu prostě s kouřem do komína bez využití. Čili de facto, pokud bych ten kotel provozoval v takovémhle režimu, řekněme, že s poloviční účinností, tak vlastně potřebuju dvojnásobné množství paliva na svoji tepnou sezónu, než by tomu bylo, pokud by ten kotel pracoval v nějakém optimálním režimu. Tak, tohleto já asi přeskáču, tady jsou jenom tak. Já bych se rád zastavil u nějakých, řekněme, pokročilejších technologií, vlastně malých kotlů na biomasu, kam vlastně v současnosti spějí dnešní trendy a co jsou takové ty top zařízení, které se dneska vyrábí. Tohle je příklad splyňovacího kotle na dřevěná polena, který vlastně pracuje takovým trošku zvláštním způsobem. Už jsem tady na tom předchozím obrázku naznačil, že pokud tam toho vzduchu přivedeme míň, než je to minimální potřebné množství, tak máme takzvaný splňovací režim, což v tom klasickém kotli samozřejmě pro nás to absolutně nechceme. Nicméně splňovací kotle naopak toto využívají, a to v tom smyslu, že máme tedy nějakou komoru, kam dáváme ta naše dřevěná polena, kde dochází skutečně cíleně vlastně ke splyňování, no, nazvíme to jednoduše nedokonalé spálení, a zase je to splynění a vzniká nám tady vlastně hořavý plyn, který my vedeme do plynového hořáku a tím vlastně tady vyrábíme ušlechtilé plynné palivo, které potom tady naprosto elegantním způsobem hoří v těch dalších tazích toho kotle. Čili je to velmi efektivní technologie a velmi čistá technologie vlastně spalování zejména ty dřeva v malém měřítku. Všem všechno má svoje ale, takže takové mínus téhle technologie je, že je strašně citlivá na kvalitu a velikost toho paliva. Čili pokud výrobce udává, že to mají být dřevěná polena maximální průměr já nevím, řekněme nějakých 4, 5, 6 cm a délka 40, tak skutečně bychom tam neměli dávat ty polena ani větší, ani menší, ale skutečně to, co nám ten výrobce vlastně předepisuje. Protože v opačném případě bychom tady vlastně porušili tepelnou rovnováhu v té oblasti toho splynění a vlastně ten kotel by vlastně naprosto pracoval mimo vlastně svůj optimální režim. Čili samozřejmě není možné do takového kotle nacpat třeba PET flašky nebo tam spát uhlí nebo něco takového. Čili skutečně něco za něco, dobrá technologie s vysokou účinností, ovšem musíme tedy respektovat určitou kvalitu paliva. Tak, tohle je asi hit takových posledních několika let, asi tak 5, a to jsou kotle na pelety. Tohle je příklad, těch výrobců je samozřejmě řada na tom trhu, takže nechci dělat tady nějakou reklamu nebo něco takového, takže vzal jsem jeden konkrétní příklad
jednoho z tradičních výrobců kotlů na pelety, troufám si tvrdit, že dobrých kotlů. Je to 25-kilowattový kotel Werner A25 a jenom bych tady na tom chtěl demonstrovat, kam, jakým způsobem se vlastně dneska ubírá konstrukce těch malých ohnišť na biomasu a jak tady řešíme vlastně tu rozdílnou situaci v porovnání s těmi roštovými koty na uhlí. Ten kotel je konstruován následovně. Tohleto, na této fotografii, je pohled do spalovací komory, kdy nám zezadu, on je to špatně vidět, ale tady, jak ukazují tím ukazovátkem, tak je vlastně konec šnekového dopravníku, který nám dopravuje ty peletky tady ze zásobníku také dovnitř do kotle. A peletky nám přepadají semhle vlastně na zadní část roštu. Tady tyhle hrabla, co jsou tady vidět, vlastně vodorovně poskládané, tak vlastně jsou pohyblivá, pohybují se dopředu a vlastně to odhořívající palivo vyhrabují dopředu s tím, že popel vlastně přepadá semhle dolů. Relativně, no celkem elegantně je tady řešený přívod spalovacího vzduchu. Jeho část, primární vzduch, je přiváděn vlastně spodem skrz tamtu popelovou komoru a skrz rošt. A sekundární vzduch, který my potřebujeme právě k tomu dokonalému spálení toho velkého množství prchavých složek, tak se přivádí tady těmi vyvrtanými otvory v té boční vyzdívce, takže ve výsledku ten plamen, ono to možná je trošičku vidět, tak ten plamen vypadá. Ve spodu máme vlastně žhavou část toho paliva a nad tím plamenem nám hoří ten vlastní prchavý podíl. Vlastní potom výměníková část toho kotle je vlastně tady nahoře, se to takhle dvakrát otočí a jde do komína, čili vlastně ten plamen vychází takhle jakoby dopředu k nám prostě z obrazovky a otáčí se nahoru. Pak jako ukázku spíš teda asi pro větší instalace, než je to pro domácnosti, je kotel s podsuvným roštem, s takzvaným invertním ohništěm, který právě je určen pro spalování těch hodně vlhkých paliv. Jak už jsem o tom mluvil na začátku, že ten limit máme nějakých 55% vlhkosti, jsou kotle, které jsou schopné zkousnout nějakých 60% vlhkosti, tak tohle to je zrovna případ kotle, který je tedy skutečně, nebo ohniště, které je schopno zpracovat palivo až s nějakou tou 60% vlhkostí. Vlastně my přivádíme palivo spodem jakoby doprostřed roštu. Tohle si představte, že je vlastně takový disk, který se i v některých případech otáčí. Je to třeba koncept finské firmy Wärtsilä. A palivo se vlastně rozhrabuje vlivem vlastně pohybu toho roštu takhle do stran a odhořívá v takových kaskádách. A nahoře, nad tím relativně blízko je odrazná klenba, se tomu říká. Je to vlastně žározdvojená výzdívka, která akumuluje teplo v sobě a vlastně tomu čerstvému palivu, které vlastně přichází tady, začíná ho sušit a ono odhořívá až tady na straně. Takže to je takový princip, který je schopen tady spálit i takto hodně mokré palivo. Tady jenom jeden z posledních, ještě z dalších typů technologií, které se používají, zejména tedy pro dřevní štěpku, jsou kotle řady EcoEffect, určitě asi jste taky o nich slyšeli. Je to zase trošku jiný koncept, než jsem ukazoval doteď. Jsou to vlastně kotle vyvinuté vlastně z Varimatiku a z Karborobotu, které byly určeny, nebo jsou stále určeny vlastně pro spalování hnědého uhlí. Funguje to zase trošičku jinak. Máme tady vlastně násypku na to naše palivo. Palivo padá vlastně skrze hradítko do bubnového roštu, kde tedy odhořívá, ten se pomalu otáčí, vlastně popel propadá dolů a potom horké spaliny ochází dál skrz ty výměníkové sekce a ohřívají nám vodu. Jak? Teď jenom poslední dva obrázky, čeho bych se chtěl zastavit, jsou nějaké takové hlavní aspekty instalace vlastně malého kotle na biomasu do domácnosti. A je toho samozřejmě řada. Nedá se říct nějaký univerzální návod, ale já jsem tady se snažil vypíchnout hlavně tedy dvě důležité věci, jakým způsobem, no, na co dávat pozor, nebo jakým způsobem se rozhodovat, pokud bychom tedy chtěli si pořídit kotel na biomasu do domácnosti. Tak první z nich je správná volba výkonu kotle. Už to tady zaznělo i od předřečníků v souvislosti s tepelnými čerpadly. A je tady volba paliva. Ta správná volba výkonu kotle velmi souvisí s účinností kotle. Ta poznámka, kterou jsem tam uvedl, omezený provozní rozsah s vysokou účinností, to znamená, jak už jsem říkal, že výrobce vám udá účinnost toho kotle při nějakém
při nějakém výkonu, kterým je obvykle nominální výkon, čili maximální výkon kotle. V okamžiku, kdy ten kotel budeme provozovat na výkonu nižším, tak samozřejmě nám klesá účinnost. S tím, že takové optimum, kde se ještě nějakého toho nižšího výkonu, kde se ten kotel ještě dá provozovat s inteligentní účinností, je tak 70% nominálního výkonu. Takže rozhodně nesmíme ten kotel předimenzovat, protože v okamžiku, kdy ten kotel předimenzujeme, tak samozřejmě bude daleko častější situace, kdy my nebudeme mít takovou potřebu tepla, zejména ty v letních měsících, a kotel bude pracovat s nižší účinností, což bude mít vliv na jeho životnost, bude to mít vliv na spotřebu paliva. Samozřejmě nezbytnou součástí instalace kotle na biomasu do domácnosti je akumulace tepla. To je samozřejmě zásadní a nezbytná věc. Jenom co se týká volby paliva, tak v zásadě domácnost má dneska na volbu v zásadě tři hlavní druhy biomasy. Už kusový dřevo, dřevní štěpku a nebo pelety, vyráběné z různých materiálů. Všechny mají svoje plusy, všechny mají svoje mínusy. Zejména u kusového dřeva a štěpky je to cena paliva, která je relativně příznivá. Proti tomu stojí pelety, které jsou v porovnání tedy se dřevem a se štěpkou výrazně dražší. Na druhou stranu proti tomu stojí komfort vlastně s manipulací, s obsluhou kotle, se skladováním toho paliva. Takže vlastně pokud bychom se podívali na ten poslední a jen na ty pelety, tak je to prostě to relativně, je to moderní palivo, je to palivo s vysokou výhřevností, vysokokvalitní, dobře se s ním manipuluje, obsluha kotle je strašlivě jednoduchá, protože vlastně nasypeme do zásobníku pelety, které nám tam můžou vydržet týden třeba, popel se odvádí automaticky, na druhou stranu proti tomu nám stojí cena paliva a stojí nám proti tomu cena kotle, protože ceny peletových kotlů jsou samozřejmě ty jedny z nejvyšších. A jenom už poslední věc, nějaký výhled do budoucna, kam se asi tedy ty malé kotle na biomasu budou ubírat, tak co se týče účinnosti kotlů, tak jsme v zásadě na maximu asi dneska z toho konstrukčního hlediska. Čili co dál asi se chystá, nebo kam už dneska ten vývoj pokračuje, je jednak zvyšování komfortu obsluhy, především další rozvoj vlastně té elektronické části řídicích jednotek kotle, vlastně jedná se o přechod k plně řízenému spalovacímu procesu. Dneska se už standardně používají teda lambda sondy k řízení spalovacího procesu, vlastně stejně jako s autě. Dalším takovým důležitým bodem je definovaná kvalita paliva, která by teda by měla být dána normativně. A taková ta budoucnost u těch malých kotlů na biomasu by mělo být pokročilé řízení distribuce vzduchu, nastavitelné poměry primárního, sekundárního vzduchu tak, abychom vlastně byli schopni mít třeba multifunkční kotle, které by byly schopny spalovat víc druhů paliv, než třeba jen jeden konkrétní.